Hezký den, milí diváci. Dnešní téma bude hluboké a dojemné, protože si budeme povídat se zachránkyní psích duších právě o týraných pejscích. Takže zůstaňte s námi u toho, protože příběh je nesmírně hluboký a nesmírně inspirativní. Já bych ráda přivítala Ivu Volkovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Děkuju. Vy jste vlastně zakladatelka, asi spolek je to, Rafael. Vy jste zakladatelka prvního dočasného domova pro týrané pejsky, že? Ano. Nabízí se otázka, jak jste vůbec na to přišla. Sbírat týrané pejsky po České republice a dát je do nějakého důstojného a života schopného stavu? Tak cesta vůbec tady k tomu, než jsem tohleto otevřela, byla strašně dlouhá, trnitá. Začalo to před 28 lety, když jsem se dostala na svoje životní dno. A tam jsem věděla, že jsem udělala nějakou chybu a že budu muset něco změnit. A dostala se mi do rukou kniha Poselství grálu od Rabdušína. Kniha má 900 strán, je neuvěřitelně těžká, složitá, četla jsem ji několik let, občas se k ní ráda vrátím. A tam jsem začala chápat spoustu věcí. No a čas šel dál, mezi tím jsem se začala zajímat o další literaturu. Navštívila jsem i spoustu kartářů a tam se stalo něco, co mě teda asi fakt hodně ovlivnilo. Všude mi vyšlo karta Královna zvířat. Ale opravdu u každého kartáře. Pak jsem začala karty vykládat sama a vždycky jsem ji tam měla. A věděla jsem, že to už je nějaký znamení. A teď jsem se začala jako skládat různě tu mozaiku a pak prostě ještě uběhlo ještě několik let, než přišel ten správný čas. Přišel a začalo to tím, že měla jsem německého ovčáka odštěněte a on ve 3 letech padl na zadek, měl úraz a nemohl se postavit na nohy. Takže jsme okamžitě vezli na operaci do Brna, že teda jako má poškozenou tu páteř. Pan doktor ho zrengenoval a říkal, ale že to poškození není tak veliký, aby musela být operace a že by stačila rehabilitace a naprostý klidový režim. No, tak jsem přijela domů, pustila jsem se do toho a po měsíci se ten můj pejsek začal stavět na nohy a za měsíc a půl už začal pomaličku chodit. Už teda nikdy nesměl lítat a házet nějaký ty míčky a co měl rád ty klacíčky. Ale já jsem byla šťastná, že chodí. A v tu chvíli to přišlo a já jsem si uvědomila, že mě by prostě strašně bavilo a naplňovalo pomáhat takhle postiženým psům. Jo, ten Nero mě vlastně nepřímo navedl nebo dovedl až tady k tomu. No a i při své práci jsem začala jako studovat masáže, rehabilitaci psů, prostě roční, poměrně náročný studium, abych prostě se dostala do tajů vůbec toho psího těla. Povedlo se, no a já jsem si otevřela v Českých Budějovicích rehabilitační lázně pro psy. Rok to fungovalo, jezdili mi tam pejsci různě po úrozech, po operacích. Pomáhala jsem docela i jedný naší veterinářce, jsem tam rozchodila ochrnutýho jezevčíka. Prostě byla to práce na dlouho, ale povedlo se. No a po roční fakt jako úspěšný mojí práci, kdy jsem získávala vlastně i znalosti a zkušenosti, mě doktorka sdělala, že mám rakovinu prsu. No a já zase nejsem takový ten typ, který se hned teda z něčeho hroučí, se říká, no dobrý, tak jako co teď. Takže jsem teda zavřela ty lázničky, protože jsem říkala, kdybych umřela, tak ať to tam prostě po mně nemusí někdo uklízet, že jo, ať to teda všechno. No a teď ale nejhorší bylo, že jsem se na to vybavení těch lázniček musela půjčit peníze u banky. No a teď mi teda doktorka řekla tohle a mě první projítlo hlavu, říkám, no ale já přece nemůžu umřít, nemůžu tady manžel nechat ty dluhy a já potřebuju prostě pomáhat těm psům, teď proto to všechno dělám, jo. No, takže jsem paní doktorce odmítla operaci, ona na mě jako byla taková, jako skoro až křičela, že když nepůjdu na operaci, že umřu a říkám, paní doktorko, to se nějak dělat, prostě jako tak musíme umřít všichni. Takže jsem na to operaci nešla. A začala jsem navštěvovat pana doktora Hrušovského, který je homeopat a léčí tyhle ty případy. Jezdila jsem k němu přes rok a jednou mi řekl, teď je čas, abyste šla na operaci, nádor se vyřízne a budete zdravá. Tak v tu chvíli jsem šla na operaci, odmítla jsem chemoterapii, ale tam potom teda kvůli tomu, aby se nádor zmenšil, jsem mít musela 4 dávky.
Takže mě pan doktor odoperoval, já jsem teda měla podmínku, aby mě operoval v den mých narozenin. A zrovna, když ubývá měsíc, když se teda jako lépe všechno hojí. Takže pan doktor mi vyšel vstříc, výborný pan doktor v Prachaticích, strašně mi pomohl. No, odoperoval mě, byla jsem zdravá. A okamžitě po té operaci jsem začala zakládat tuhleto organizaci Ten Rafael. V podstatě jste si uvědomila, že to, že jste překonala takovouhle vážnou a závažnou nemoc, že je to o to větší výzva teď pomáhat druhým, ty, kteří tu pomoc nesplně potřebují. Přesně tak. A docela se mi teda stalo taková zvláštní věc. Večer už jsem usínala, tak já vždycky tak jako si trošičku medituju a tak jako ty svíčky a najednou se tak jako rozsvítilo v tom pokoji a začala jsem cítit takovou strašnou vůni, nádhernou takovou zvláštní vůni. A celé tělo od nohou až nahoru mě polila tak silná energie, že jsem cítila, že se začínám dusit. A v tu chvíli já jsem normálně nahlas řekla, že ještě nechci odejít, že ještě potřebuju tady nějaký ten čas být, že prostě ty pejsci na mě čekají, že mě potřebujou. Že fakt prosím o to ještě, aby mě tady nechali. Za chviličku to všechno zmizelo a bylo. A já jsem přesvědčená, že v tu chvíli si myslím, že jsem měla umřít. Já jsem se řekla o život. Já jsem dostala šanci a využila jsem ji. A to byl určitě váš startovací moment. Definitivní startovací moment. Naprosto, naprosto. Co se pak začalo dít? No, pak se začalo dít to, že se založila Rafaela. Kolem mě začaly jako lidi takový ty dobrý lidi. Úplně jsem ze svého života vypustila takový ty lidi, který negativní, který mě zrazovali, že prosím tě nějaký psi, že se na to nevykašleš, takovýhle. Takže to všechno šlo pryč a začaly se na mě nabalovat ty hodní lidi, který mi vlastně nepřímo pomohli k tomu, abych tuhletu organizaci Rafael, a ještě jsem si i vybrala název Rafael, protože je to archanděl, že jo, všech lékařů a léčitelů. Mm-hmm. A já jsem vlastně léčitelka psích duší. Proto ten název. V podstatě Rafael znamená Bůh léčí. Bůh skrze člověka léčí. Přesně tak. První pejsci, kteří se k vám dostali, odkud byli? První nám přišlo 5 pejsků najednou z jedné rodiny. Ty byly tam... A to spolupracujete ještě, já se vám skočím do řeči, spolupracujete s policií? Nebo ano, jak se k vám dostane týraný pejsek? Veterální zpráva, policie, veterální zpráva vždycky na základě nějakého podmětu, kde prošetří teda, jestli to je opravdu případ týrání. Pokud se zjistí, že ano, tak se pozve magistrát města, který vlastně úředně toho pejska odebere. A pak já ho můžu převzít do péče. Takže se převzala první týraný pejsky? No a hned 5. 3 dospělí a 2 malinký štěňátka. A to bylo z jedné rodiny? Z jedné rodiny. To jako nebyla rodina, to byl prostě pán, který byl velký alkoholik, akorát tam bylo vždycky 20-30 opilejch lidí, kteří tam váleli a ty pejsci tam žili ve skle, ve smradu, nekrmený, ty tam chodili po vesnici, prosili o jídlo, strašně mlátili vždycky lopatou, protože to tam zmydlili všechno na jednu hromadu. A dokonce ten pán tam měl 50 králíků, všechny tam nechal hlady umřít. Jo. Takže to bylo hodně, hodně zlý, ten náš první případ. Teď mi řekněte, jak se vyrovnáváte s těma situacemi, když víte, že třeba někdo ty zvířátka, ty pejsky bije, týrá je nejenom hlady, ale že je i bije fyzicky. Jak se s tím vyrovnáte? To musí být potok slzy. Já si dokážu myslet, že bych to nejdřív obrečela a potom by byla schopná se o ně postarat, že nejdřív... Vždycky jsem brečela, no. Já se vám nedivím, vždycky. Že asi po každý pláčete. Vždycky. Ale pak si říkám, holka, musíš se zpamatovat. To dá pak větší sílu, že jo? Přesně tak, musíš se zpamatovat, musíš pomoct těm psům, teď oni... Ty jsi tady pro ně, oni na tebe čekali. Dokážu si představit, že ty zvířátka pak jsou vám nesmírně vděčný. Jak vám projevují svůj vděk? Za to, že jste jim zachránila nejenom život, ale i ty šílený situace, v kterých strádali a trpěli. Oni mi to vrací svoji bezmeznou láskou. Naprostou. Oni jsou na mě těžký závisláci a oni dokáží sedět hodinu a koukat se na mě. Oni prostě furt se kolem mě motají, furt prostě pusinky, furt pacínky. Ty psy prostě, jako to se nedá říct, to se musí vidět. Co ty, třeba teď, až se vrátím potom zpátky za nima s natáčení, no tak ty zboří celou naší kouzelnou kalupku, protože ty budou tak strašně šťastný, že jsem se vrátila.
Že to by jako ty lidi měli vidět. No, takže týdenní dovolenou si ani nemůžete dovolit, protože by asi zbořili celou vesnici. Ani denní. Vůbec. Ani denní dovolenou. Já jsem s těma 365 dní v roce od rána do večera. Asi máte velkou zahradu, kde se můžou... No, jak to máte? Tak já ji nemám doma. Já jsem vlastně nechala udělat... Samozřejmě. Prostě jsem koupila pro, jako samozřejmě na Rafael pozemek a nechala jsem postavit nádhernou dřevěnou, takový dřevěný srub. Já tomu říkám kouzelná chaloupka, protože v té chaloupce se ty pejsci léčí. A tam je právě ta neuvěřitelná energie, protože do té chaloupky nechodí nikdo, kdo je zlej. A každý, kdo tam přijde, kdo je trošičku citlivý, řekne, ty to je neuvěřitelný tady. Co ty tady s těma psama děláš? Jako jo. Vysázela jsem tam zrostlý stromy, aby jsme tam měli prostě už jako takový jako les. Takže bude jednou budoucnu kouzelná chaloupka v lese a tam s těma pejskama jsem. Jak jsem správně pochopila, vy pracujete i s energiemi, takže vy je opravdu i skrze energie léčíte, nejenom teda klasickou medicínou, když potřebují, že jo, od červy, ta jaren, co všechno, ale je léčíte energiemi. A víte, co je zajímavé? Já třeba, když jsem se dělala masáže, kurzy jako pro lidi, tak věděla jsem, že nikdy lidi masírovat nebudu, že to dělám proto, abych se to naučila pro ty pejsky. Tak šáhnu na člověka a mám úplně ledovou ruku a nic. A šáhnu na psa a ten je během 3 vteřin pode mnou úplně horký místo. To samo do těch psů, ta energie moje, ta, co přijímám, letí. A já si dokážu představit, že právě léčení energie mají ty pejsci nejraději. Nejradši, no určitě. A to, když jim dělám ty masáže. Sami si určitě o to i řeknou, že? No, ale to jako jasně, si lehnou, teď ukážu, jaké bříško a máme masíru, jako jo, prostě musíš mě teď tady pěkně opečovávat a takhle si o to dokážu říct. No. Stalo se vám někdy, že jste přijela tak zubožený pejsky, že už je ani nebylo možno zachránit? No. Stalo se mi to dvakrát. Jeden pejsek tam byl 12 dnů, pak mu teda selhaly všechny orgány, nadveny, všechno, takže byla eutanázie a pak jsem tam měla tu Adélku, což byl fakt jako opravdu strašný případ, tý rání 15 let to trvalo. Tak ta tam byla teda 3,5 měsíce. A to potom ale, protože mě hodně lidi sledují na tom Facebooku a vůbec na webových stránkách, a když se to stalo s Adélkou, tak fakt plakala teda opravdu celá republika, protože to byl opravdu strašný případ týrání, strašný. Prosím vás, co je to za člověka, který týrá pejska? Znala jste ho i, poznala jste ho aspoň na chvíli? Já je neznám ty lidi. Mě nebo si už potom... A když tam třeba pro ty pejsky jedete, taky poznáte? Vždycky někdo pro ně jede, já tam nejezdím, já nemůžu odjet, protože já tam ty pejsky nemůžu nechat. Takže já jsem ráda, pro vás že ty lepší, lidi že? Jsem ráda, že nevidím, protože já bych. A vy znáte jejich příběhy, jsou to většinou alkoholici nebo lidi, co mají v sobě hodně zla a potřebují to svý zlo vybít na nevinných bytostech? No nebo... všechno, to jsou narušený lidi, tohle to nemůže udělat to zdravý člověk. Tam musí být nějaká psychická porucha. A jsem ráda, že to lidi nevidím. Já se vám nedivím. A ty pejsci taky, že už je nevidí. No. Vy určitě vnímáte ty krásné psí duše. Já je miluju. Já. Určitě k vám chodí i po nocích a děkují vám a komunikují s vámi. Jaký to je pocit, když takhle komunikujete s dušičkama a třeba vám i radí, co pro toho pejska je dobrý, co mu máte nasadit za léčku? No, nebo... no, přesně tak. Jo? A úplně teď se je zajímavý, když třeba přijde nový pejsek, tak je tam v té kouzelné chalupce a teď oni sedí a teď se dívají. Teď to vidím, jak se dívají po tom stropě. Oni tam jsou s náma a oni mě fakt i vedou takovou tu správnou cestu, abych neudělala něco blbě, abych třeba neprodělala třeba nějaký peníze, které dostávám od těch dárců, furt mě tak jako hlídají, aby to bylo všechno dobře. Tak a další otázka je, když vás takhle sleduje spousta lidí a fandí vám, jak ty pejsky zachraňujete, taky vás podpoří? Ano, podporují. To je dobře. Podporujou. Vám třeba něco dovezou, nebo vám pošlou penízky na krmení. Oni se dávají třeba i trvalý příkazy, byť třeba, nevím, na pár korun, ale každá koruna prostě je strašně důležitá. Vozíme granula, vozíme pelíšky, deky, když potřebuju, povlečení starý, protože mě se tam ty pejsci starý počurávají, pokakávají. Takže několikrát denně se to musí převlíct. Mám tam ochrnutýho pejska, který nechodí, toho musím mechanicky vyčurávat, protože sám se nevyčurá.
Takže tam já mám obrovskou spotřebu těla těch pléna. Pany ne, ale spíš jako ty deky a ty prostě radla. A to jako fakt mám. Mám lidi, co mi vozí. Čili vy jste taková jejich zachránkyně na plný úvazek. No, já jsem, víte co, ono je to taková jako paliativní péče. Už u těla těch staroušků. Jo, tam já už opravdu tam nechávám dožívat a už jim sloužím vlastně na to stáří. A pak poslední, co pro ně udělám, je, že teda, když odcházejí, tak je držím náručí a vyprovázím je za ten dlouhý most. A oni jsou šťastní. Já to vím, já to poznám. Dokážu si představit, že pro toho umírajícího pejska je to, v podstatě se to přeje každý. Umírat v náručí někoho, koho milujeme. A kdo nás miluje. Vy takhle po každý vyprovodíte. Po každý a teď je držím v tom náručí a oni jsou úplně sklidní. Oni ví, že to tak musí být. Oni, že to mají úplně jak než my. Oni ví všechno, co se bude dít. Ano. A teď, když teda ta dušička odchází z toho pejska, tak v celém areálu je naprostý ticho, soused vedle má velký jako výběhy, tam má nějaký zvířata, no, domácí, tak, prostě domácí husy, pejsky. Husy, psy, kachny, prostě pávy, nádherný pávy tam má. A v tu chvíli, když ta rušička se vznáší, tak je tam absolutní ticho. Ale takový ticho, že si to nemůžete vůbec jako představit, tam nikdo, ale ani ptáček, nikdo ani nepípne. A tam je minimálně, já si myslím, že to trvá jako 15 minut na prostý ticho. Oni se s ní loučí. Oni se s ní loučí a oni ví, že... Ale to taky díky vám, že vy mu, tomu pejskovi ty duši zprostředkujete důstojný odchod a dokážu si představit, že ještě odvedete tu dušičku. To nevím. No, na nějakých těch vašich vyšších úrovních určitě já to na vás vidím. Ale to já jako nevím. Že ještě tohle doprovodíte domů k sobě. Tohle nevím, tohle prostě takhle zase ještě ne... Ale vlastně tím skrze srdíčko ji doprovázíte, tou láskou vaši. Tou láskou. A vaše vyšší já ji doprovodí přímo domů. Existují úrovně, kde žijou jenom zvířecí duše. A tam by, vám bylo, tam by bylo každému moc krásně. A když takhle porovnáte duši zvířete a člověka, vnímáte tam rozdíl? Tohle snad ani porovnat nejde. To je rozdíl, že? Nezákeřný, jako bezelstný. Zvířecí duše je naprosto čistá. Je... To nelze rovnat s člověkem. Já s tím naprosto souhlasím. Dříve jsem, když mi bylo úplně nejhůř, tak jsem se vždycky na chvilku přemístila do úrovně, kde žijou zvířecí duše. Tam by bylo vždycky tak krásné, jak jsem se tam léčila mezi nima. To bych oni mi dávali bezelstní lásku. Kolik za těch vašich, já bych to řekla, to je vaše služba. Za těch let služby týraným pejsku, kolik jste už, nebo kolik jich prošlo vaší péčí? Tak za 5,5 roku, co to dělám, tak k dnešnímu dni 99. A spoustu lidí si řekne, že to je hrozně málo, že v útulkách se točí psi, že jo, tam prostě zachrání třeba 300-400 psů ročně. Ale u mě to je právě tím, že beru ty zbědavané pejsky, tak já léčím, samozřejmě za pomoci veterinářů, já léčím třeba 7-8 měsíců i díl. A vyberete ty nejtěžší případy? A beru takový ty fakty, nejtěžší případy. A je s tím neuvěřitelná práce. A já když tam mám 10, tak teď jich mám třeba na 16, ale když tam mám jako kolem 10-11 psů, tak je co dělat toho, teda i ty ochrnutý psy, teď jsem měla vlastně 3, teď mi tam zbyl jeden. Takže je s tím fakt strašně moc práce, s těma starouškama, teď tam mám štěňata, malinký štěňátka, takže kolem štěňat tam. A... Ježíš, vy máte štěňátka, no, tak vlastně tam máte fenky. Jednoho kloučka, 4 holčičky, no. No malinký. Jo. No. A já si dokážu představit, vy jste vlastně, vy jim dáváte maximum, určitě už dávno nepracujete. No, já jsem nechala svoji práce. To nelze. To by nešlo skloubit, no. A vlastně máte tam propisky takový hospic, nemocnici. Ano. A léčebnu, všechno. A všechno to dělám bez... A domov bez... v podstatě. Ano, domov. A všechno to dělám bez nároku na mzdu. Takže mě živí manžel, protože já bych neměla peníze. A všeho jsem se vzdala. Všeho a nikdy jsem nezalitovala. Naopak, já děkuju za to, že jsem dostala šanci žít a že jsem tu šanci dokázala využít. A za to děkuju denně.
Já teď přeju všem pejskům, kteří mají těžký život s tím zlem, které je v člověku, nebo s tím neštěstím, které je v člověku, aby se dostali k vám, kde zažijou ráj na zemi. To přeju nejenom pejskům, ale i vám, abyste byla ještě víc milována, abyste měla okolo sebe co nejvíc pejsků, kteří vám tu vděčnost, nebo skrze vděčnost vrací to, co pro ně děláte. A taky prosím diváky, aby vás podporovali. Děkuju vám strašně moc. Vy jste ty příběhy týraných pejsků a hlavně to, jak se u vás otavují, napsala. Napsala jste knížku, já ho ukážu na kameru. A vlastně nejenom, že se tam diváci nebo prostě lidé, kteří si ji zakoupí, dočtou o tom, jak vlastně ze zuboženého pejska jste udělala zase krásného, zdravého pejska. Ale vlastně tím, že si tu knížku zakoupí, tak vás tím i podpoří. Podpoří péči o ně. O ty, kteří na tom byli nejhůř. Skrze to lidské ego. Příběhy statečných. Oni jsou opravdu stateční. To jsou už jenom to, že to vydrželi. Ano, přesně tak. Proto jsem zvolala i ten název. A když jsem přemýšlela o tom názvu, tak zase mi přišla myšlenka, ale vždyť je to i o tobě, ty jsi taky statečná. No, nesmírně. A v tu chvíli zase prostě jsem si řekla, ano, teď já jsem ta, která to vlastně, ta, která pro ně je, proto ten název, no. Za tu dobu, co jste tu knížku vydala, už jste prodala přes 1000 výtisků, že jo? No, prodalo se jich za 7 měsíců od vydání 1400 kusů. To je úžasné. A vlastně já jsem založila transparentní účet, který se jmenuje Ivino otevřené srdce psům. A na něj jde veškerý peníze, veškerý zisk z té knihy. A on ten zisk není jako pro moje pejsky nebo pro naše pejsky, ale pro ostatní útulky v celé republice. A bude tam výdělek 1 170 000 a já je budu rozdělovat registrovaným útulkům na nároční operace, protože kolikrát útulky na to ani nemají peníze. Takže když budou potřeba operace za 30 000, stačí zavolat, napsat, proplatím z výdělku ty knihy. To je účel ty knihy, že... Vy ještě podporujete jiné útulky? No, celou republikou, útulky v celé republice, no, z toho výdělku. Protože víte, co zase? Přišla myšlenka... Jste neuvěřitelná žena. Přišla mi myšlenka, když už ty příběhy těch psů jsou tak silný, a to teda s pokorou o sobě říkám, že nejsem žádná spisovatelka, ale prostě to přišlo. Sedla jsem, napsala jsem a řekla jsem, ale tyhle ty příběhy, tyhle ty pejsci budou zachraňovat další, který už se ke mně nedostanou, protože nejsem schopná, že pomoct všem psům v republice, takže to je vlastně dárek od těch psů. Lidem. No, zase do dalším psům. Mm-hmm. Jen tak nám prozraďte, já vím, že péče o pejska, hlavně ta veterinární, je neuvěřitelně drahá. Kolik jste taková průměrná operace pejska? No, vůbec zvířátka? Třeba od 15 000 do 30 000 i víc, když jsou to nějaké takové složité operace, když jsou různě zlomeniny, tak i víc. A to vám pojištěno neproplatí, že to všechno hradit? Si všechno musí ty útulky vlastně jenom hradit, protože sami na to musí udělat ty veřejné sbírky, prosit veřejnost o pomoc. Někdy je to složitý. Já vím, co takhle lidi mají, nebo co většinou to jsou ženy, které mají útulky, tak to jsou tisíce, desítky tisíce, které oni vynaloží na ty pejsky zbědované, stírané. Přesně tak. Je mi to velmi drahá záležitost. No, jenom třeba já pro svých pár pejsků, co to mám, tak veterina 20-30 000 měsíčně. Když ten pejsek fakt má nějaký problém, tak pak teda opravdu ty peníze jsou potřeba. No. A já zase mám kolem sebe tolik strašně dobrých lidí, kteří mě podporují, že si opravdu, když to řeknu tak, jako můžu dovolit pomáhat i jiným, protože já pro své pejsky mám. Takže každý, kdo vás bude chtít podpořit, si tu knihu může zakoupit, ale kde prosím vás? Já ještě jenom ukážu na kameru. Je to pouze na našich webových stránkách
protože nechtěla jsem jí dávat to knihkupectví, aby se nesnižoval zisk pro ty útulky. Přesně tak. Vy jste přišla po hodně peníze, který můžou teď takže, ty útulky. Takže přes moje webové stránky www.rafael-ops.cz. A jinak, když si člověk zadá na Google Rafael? Tak měl by tam zadat OPS jako obecně prospěšná společnost, protože tak mu tam vyjde Rafael Nadal. Archanděl, jo. Ale prostě Rafael Nadal. No, rafael-ops.cz. Dobře. Když takhle pečujete o ty zubožený zvířátka, pejsky, tak si dokážu představit, že určitě do pusy nevezmete kus masa. Nejmu už strašně moc let. Vůbec si nemím představit, kdybych z toho maso měla dát, když vidím to obrovské utrpení těch hospodářských zvířat. Mm. Ta bolest, ano. Ten strach, ten stres těch chudinek, tak ne, nemůžu, nemohla bych. Zrovna tak mlíko nemůžu, protože ta látka, že u mě odeberou, ty máme jenom proto, aby my jsme měli mlíko. Mm. Tak s tím já se nestotožňuji a nejsem schopná s tím to pojídat. Já vám moc dobře rozumím. Nedávno jsem viděla dokument, jak vlastně bijou krabičky, které jdou na porážku, aby tam byly co nejrychlejší. A bylo to, já jsem se to ani nemohla dodívat. A já jsem říkala, já jsem tak ráda, že mám čistý svědomí. 25 let jsem nedala do pusy zvířátko, jakýkoliv zvířátko. Maximálně teda vajíčka mi nevadí, protože to je takový, a tomu těličku to moc prospívá, vy asi taky té vajíčka. No. Ale říkám, nemusím se stydět za sebe, že vlastně vidím, jak se chovají krutě, neuvěřitelně nedůstojně k těm hospodářským zvířatům. A ty velchochovy, to je něco strašného. A víte, co mě, to tady klidně můžu říct, co mě před těma 25 lety odstartovalo. Viděla jsem video, dokument, jak McDonald's chová kuřata pro ty nechutný meky a ty hamburgery. A když jsem viděla, že zaživa je oškubají, zaživa jedou do takového toho mlínku, kde je to maso rozšrutujou. To byl tenkrát, to byl obrovský poprask, někdo se dostal do velkochovu nějaký, teď se nevím, jak se jmenoval ten dokumentarista, se dostal do velkochovů, kde se pěstovaly kuřata pro ty řetězce, jako je KFC a McDonald's. A když jsem to viděla, že živý zvířata jedou na pásech, oni je zaživa oškubají a zaživa jdou do toho mlýnku a to pak ty lidi jedí. Tak jsem byla v takovém šoku, že jsem říkala, nikdy nevložím do pusy maso. A já jsem stejně vždycky milovala zvířata. A říkám si, teď jsme úplně zvrácená civilizace. Já znám lidi, kteří říkají, já miluju zvíře. A pak se večer jim cpou, usmažej si ho, uvařej si ho, nacpou se tím zvířat. A říká, jak můžeme říct, že milujeme zvířata, když je potom požíráme? Když se jimi cpeme a ještě víme, jak nedůstojně žijou pro to, aby my jsme je sežrali s prominutím, aby jsme je pojedli. Takže tohle video mě odstartovalo, že jsem říkala, nikdy nevezmu do pusy kousek bytosti, která má taky duši a ducha, jako jsme my lidé. A to už byla doba, kdy jsem chodila k ním do jejich mezi ně a mezi ty jejich krásné duše a říkám, já vás nikdy nebudu požírat, nedokážu si to vůbec představit. Moc vám děkuji za nádherný rozhovor a ještě více děkuji za všechny pejsky, který se ujmete, který právě to bezostyšný a velmi zlý lidský ego týra a trápí. Takže děkuji za všechny pejsky a moc vám držím palce a buďte tady co nejdýl. Děkuju vám strašně moc. Taky děkujeme.